Měsíc srpen přináší i letos ve východočeské metropoli řadu alternativ, jak trávit volné prázdninové chvíle. V termínu od 20. do 22. srpna se tady koná tradiční hip-hop camp. Festival zaměřený nejen na hip-hopovou hudbu a kulturu, ale i na bohatý doprovodný program. Během tří dnů se na šesti hudebních stagech vystřídá zhruba 40 kapel, 80 DJů a celá řada dalších umělců z české i zahraniční hip-hopové scény. Na Tylově nábřeží proběhne 22. srpna už desátý ročník svátků keramiky a skla. I tentokrát budou moci návštěvníci prohlížet a nakupovat výrobky sklářských a hrnčířských řemeslníků z celé republiky a obdivovat předvádění tradičních řemeslných technik. Další ročník dvoudenních jezdeckých soutěží o výšce překážek 90 až 150 cm, kterých se účastní jezdci a koně z celé České republiky, Slovenska a také Polska, se v areálu Hradeckého jezdeckého klubu koná ve dnech 29. a 30. srpna. Tradiční nábřeží Paromilu je přichystáno na termín 29. srpna. Jde o letní setkání milovníků páry, jediné tohoto druhu ve střední Evropě. Odehrává se na Smetanově a Eliščině nábřeží a také v přilehlém parčíku na náměstí 5. května. K vidění jsou velké parní mechanizmy, hasičské stříkačky, modely parních strojů a mnohé další.